Vážení cestující, nadáváme se ze zkoušení dále. Vrchní číslo 715, Lužnice, Lidky R. 17, Společnosti v České vládě, ve směru České velenice, pravidelný provoz, 11 hodin, 15 minut, bude na svém provozu asi 20 minut na každém. Upozorňuji na cestující, že odnášená doba zpoždění se může změnit. Vlaky opoždění prosím pozor, věnujte pozornost tomuto hlášení. Upozorňujeme cestující, že rychlí číslo 90715 Lužnice, linky R17 Společnosti České dráhy S. České velenice, pravidelný odjezd 11 hodin 15 minut z provozních důvodů je národní přepravy není zavřený. Děkuji za pochopení. Prosím pozor, věnujte pozornost tomuto hlášení. Upozorňujeme na cestující, že rychlí číslo 90715 Lužnice, linky R17 Společnosti České dráhy ve směru České velenice, pravidelný odjezd 11 hodin 20 minut z provozních důvodů není zavřený. Děkuji za pochopení. Prosím pozor, věnujte pozornost tomuto hlášení. Upozorňujeme cestující, že rychlí číslo 96981 Vysočina linky R9 Společnosti České dráhy ze směru Praha Košovice pravidelný příjezd 11 hodin 54 minuty, který dále pokračuje ve směru Hornodolní nádraží pravidelný odjezd 11 hodin 59 minut. Z provozních důvodů je národní přeprava není zavedena. Děkujeme za pochopení. Prosím pozor, věnujte pozornost tohoto hlášení. Upozorňuji na cestující, že rychlí číslo 96981 Vysočina linky R9 Společnosti České dráhy ze směru Praha Košovice pravidelný příjezd 11 hodin 54 minuty, který dále pokračuje ve směru Hornodolní nádraží, pravidelný odjezd 11 hodin 59 minut, z provozních důvodů je národní přeprava není zavedena. Děkujeme za pochopení. Rychlí číslo 96981 Vysočina linky R9 Společnosti České dráhy ze směru Praha Košovice směrem k pátému nástupišti severní část. Vlak dále pokračuje ve směru Hornodolní nádraží, Havlíčkův Brod, Křižanov, Hornodolní nádraží, pravidelný odjezd 11 hodin 10 minut. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní vlak Eurocity číslo 143 Ostrava linky X1 Společnosti České dráhy ve směru Žilina pravidelný odjezd 12 hodin 2 minuty bude na svém odjezdu asi 40 minut na každém. Upozorňujeme cestující, že odhlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technického záhadu na the international Eurocity train number 143 for ES1 accompanying just as not to Jilin is scheduled for departure at 12:02 a.m. is about 14 minutes late on departure. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the delayed train.